Minule jsme společně odhalili tajemství trasy B a podívali se do míst, kam se běžný cestující nikdy nedostane. Myslíte si, že jsme už viděli všechno? Tak to jste na omylu. Dnes nás čeká další výprava do zákulisí pražského metra. Podíváme se do depa Hostivař, navštívíme nikdy nepoužitý heliport a odhalíme další zajímavosti ukryté pod povrchem města. Naše cesta pokračuje tentokrát na trase A. Naše cesta začíná v depu Hostivař, kde nahlédneme do zázemí trasy A podíváme se do míst, která běžně zůstávají cestujícím skryta. Poté se vydáme na projížďku legendární soupravou 8171. Navštívíme několik zajímavých míst na trase a na závěr přesedneme do historické tramvaje, se kterou se vydáme napříč Prahou až ke Střešovickému muzeu MHD. Tak pojďme na to. Prvním navštíveným místem bylo takzvané malé depo, určené pro vozidla nezávislé trakce. Právě zde jsou odstaveny speciální pracovní stroje, které zajišťují údržbu a provoz pražského metra. Patří mezi ně například lokotraktory pro posun souprav, pracovní vozidla pro přepravu materiálu, rozmrazovací soupravy nebo stroje určené k čištění tunelů. Protože jsme se těmto vozidlům podrobně věnovali již v předchozím díle. Nebudeme se zde dlouho zdržovat a vydáme se za další zajímavostí depa Hostivař. Tušíte, kam máme namířeno tentokrát? Přesouváme se ke kolejovému trianglu, který slouží k otáčení souprav metra. Podobné řešení známe především ze železnice. V pražském metru se však jedná o skutečnou raritu. Zajímavostí je také slepý tunel vyražený ve svahu na jednom z ramen trianglu. Jeho délka postačuje k odstavení jediného vozu metra a právě díky svému netradičnímu vzhledu si toto místo oblíbili také filmaři. Ačkoliv se na první pohled může zdát nenápadné, patří k nejzajímavějším místům celého depa Hostivař. A teď se přesouváme k místu, které mezi fanoušky pražského metra vyvolává řadu otázek. Jedná se o místo, kolem kterého dodnes panuje řada otazníků. Před sebou můžeme vidět plochu, která bývá označována jako heliport. Přestože se o ní často mluví, veřejně dostupné letecké podklady ji jako oficiální vrtulníkové letiště neuvádějí. S největší pravděpodobností tak nešlo o běžně provozovaný heliport, ale spíše o nouzovou přistávací plochu určenou pro mimořádné události v areálu depa. Pokud o této ploše a heliportu víte něco víc nebo znáte její skutečný účel, budu rád, když se o své znalosti podělíte v komentářích pod videem. A jestli vás podobné zajímavosti z pražského metra baví a nechcete si nechat ujít další výpravy do míst, kam se běžný cestující nepodívá, budu rád za odběr kanálu. My se teď přesuneme do velkého depa, kde na nás čekají další technické zajímavosti. Depo Hostivař se začalo budovat 1. dubna 1980 a do pravidelného provozu byly první vozy vypraveny 17. října 1985. Do plného provozu se pak dostávalo postupně až do roku 1987. Po svém otevření neobsluhovalo pouze trasu A. Díky tehdejšímu uspořádání tratí hrálo důležitou roli i v provozu dalších linek pražského metra. Každá trasa získala vlastní depo až po otevření depa Zličín v roce 1994. Areál tvoří 6 hal s původní kapacitou 28 kolejí a dnes dokáže pojmout až 200 vozů metra. V současnosti je domovem modernizovaných souprav 8171M, které zajišťují provoz na trase A. Součástí depa je také více než 2kilometrová zkušební trať. Ta byla v minulosti napojena na železniční síť, díky které se mohly vozy dostávat přímo do areálu depa. Důležitou součástí areálu je také opravárenská základna metra, otevřená v roce 1993. Hostivař tak není jen místem pro odstavení souprav, ale také významným centrem jejich údržby, oprav a technických zkoušek.
V depu se nám naskytl opravdu vzácný moment zachytit tuto soupravu, která jinak standardně zajišťuje provoz na trase B. Jedná se o modernizovanou soupravu, kterou fanoušci metra dobře znají pod přezdívkou Sanitka. Na první pohled zaujme svým nezvyklým bílým nátěrem. Právě v tomto barevném provedení totiž měly původně jezdit všechny modernizované soupravy. Už během prvních dodávek se však dopravní podnik rozhodl pro jiné barevné řešení, které známe dodnes. Z původní vize tak zůstaly pouze 2 bílé soupravy, které se staly skutečnou raritou. Autorem jejich vzhledu byl významný český průmyslový designér František Pelikán. Naše putování depem Hostivař zakončíme na stejnojmenné stanici metra. Možná vás překvapí, že tato stanice nevznikla jako běžná novostavba. Její větší část byla vybudována v prostoru původní myčky souprav, která zde sloužila ještě před otevřením stanice. Po roce 2000 bylo rozhodnuto využít existující trať do depa a přestavět část areálu na novou koncovou stanici. Kvůli tomu musela být postavena nová myčka a dopravní podnik zároveň kompletně přestavěl celé kolejové zhlaví depa. Depo Hostivař, konečná stanice. Prosíme, vystupujte. Stanice Depo Hostivař byla uvedena do provozu 26. května 2006 a dodnes patří mezi nejzajímavější stanice pražského metra. Je také jednou z mála stanic vedených na povrchu. Krátce před příjezdem vlak opustí podzemí a pokračuje pod širým nebem. Na malou chvíli tak pražská podzemka přestane být podzemkou. Teď se ale už přesouváme k historické soupravě 8171, se kterou projedeme část trasy A. Právě tento typ vozidel byl po dlouhá desetiletí neodmyslitelnou součástí pražského metra a pro mnoho cestujících dodnes představuje symbol jeho zlaté éry. Abychom si atmosféru tehdejšího cestování připomněli co nejvěrněji, budou nás během jízdy doprovázet dobová hlášení, historické zajímavosti a připomínky časů, kdy soupravy tohoto typu tvořily páteř provozu pražského metra. Ukončete nástup, dveře se zavírají. Naše cesta může začít. Dnešní jízdou nás budou provázet Lukáš Hampacher a Petr Havlíček, kteří si pro nás připravili řadu zajímavostí z historie i současnosti pražského metra. Než se vydáme na samotnou trasu A, čeká nás ještě krátká cesta po zhlaví depa. O několik okamžiků později se již sběrače dotknou napájecí kolejnice a souprava se vlastní silou rozjede vstříc další části našeho putování. Právě soupravy typu 8171 byly po dlouhá léta neodmyslitelně spojeny s trasou A. Do Prahy začaly přicházet v roce 1978 a díky výkonnějším motorům byly určeny právě pro sklonově náročnější trať, než jakou představovala tehdejší trasa C. Během následujících let se staly symbolem pražského metra a do roku 1990 bylo dodáno celkem 507 vozů tohoto typu. Možná vás ale překvapí jedna zajímavost. Přestože dnes historické soupravy při zvláštních jízdách do stanice Depo Hostivař zajíždějí, v pravidelném provozu se sem nikdy nepodívali. Jejich provoz na trase A totiž skončil 24. června 2005, tedy téměř rok před otevřením stanice Depo Hostivař. Než opustíme areál depa, musí se strojvedoucí prostřednictvím radiostanice spojit s vlakovým dispečerem. Právě ten koordinuje provoz na celé trase a uděluje souhlas k výjezdu soupravy na trať. Po jeho pokynu už nic nebrání tomu, abychom se vydali vstříc trase A. 191 z Depa Hostivař, zážitková turistika bez vlakového zabezpečovače, úseku Depo Hostivař, Davická a zpět. Chcete teda zpět do Depa Hostivař potom? Není to úplně nutný, záleží na tobě. Tak jestli chcete, tak já vás otočím přes Davickou, potom můžete jít na Želivského, tam se otočíte a pojedete rovnou na trasu C. 191 tomu rozumí, pane, a děkuji. Budete rychlí na Davické i na Želivského, ano? Slibuju, budeme rychlí na Davický i na Želivského, konec. Vykoná se to běhu 9, vlak 140, teďka na Skalku a do Davické, po obratu na Davické pojedete teda na Želivského, jako následuje 6 vlak 143 a po obratu na Želivského pojedete jako následuje 15 vlaku 150.
Všechno bude bez přepravy cestujících, zase zastavíte ve stanici Hračanská, kde vysadíte turisty a já vám nechám rozsvítit osvětlení v tunelu. Pojedete teda bez přepravy cestujících, minimální interval 2 minuty a kromě Hračanské budete stanicemi projíždět. 191 děkuji a všemu rozumí. Konec. Příští stanice Skalka. Nyní se vydáme na cestu po trase A, která je se svými 17 stanicemi nejkratší trasou pražského metra. V celé délce měří 17 km a souprava urazí cestu z depa Hostivař do stanice nemocnice Motol za 32 minut. Během naší jízdy se společně podíváme na několik zajímavých míst, historických souvislostí i technických zajímavostí. Skalka. Víte, že právě stanice Skalka vznikala poměrně netradičním způsobem? Soupravy metra tudy projížděly už několik let před jejím otevřením. V úseku mezi Strašnickou a depem Hostivař totiž probíhal manipulační provoz už od roku 1985. Samotná stanice Skalka však byla cestujícím otevřena až 4. července 1990. Právě proto byla stanice budována po etapách. Nejprve vznikla její pravá část a teprve později byla dostavěna část levá. Pozornější z vás si také mohou vlevo ve směru jízdy všimnout spojovací koleje. Ta slouží k obracení vlaků a umožňuje jejich návrat zpět na trať bez nutnosti zajíždět až do konečné stanice. Příští stanice Strašnická. Když už jsme minuli stanici Skalka, zkuste si tipnout následující otázku. Jak dlouho trvá cesta metrem z depa Hostivař na opačný konec trasy A do stanice nemocnice Motol? Za A 22 minut, za B 32 minut, za C 42 minut. Blížíme se ke stanici Strašnická, která je běžnou průjezdnou stanicí. Věděli jste ale, že po svém otevření 11. července 1987 byla téměř 3 roky konečnou stanicí celé trasy A. Právě proto zde byly vybudovány obratové koleje, do kterých nyní ústí i původní manipulační spojka z depa Hostivař, po které nyní jedeme. Strašnická. Se stanicí je spojena ještě jedna zajímavost. V původních plánech se počítalo s druhým vestibulem, který měl vést směrem k budoucí zástavbě po rozsáhlé přestavbě části starých Strašnic. K realizaci tohoto záměru však nikdy nedošlo. Dodnes tak můžeme vlevo ve směru jízdy spatřit schodiště, které mělo do nikdy nepostaveného vestibulu původně vést. Příští stanice Želivské. Právě vyjíždíme na druhý provozní úsek trasy A, který byl uveden do provozu 19. prosince 1980. Tato část tratě je dlouhá necelé 3 kilometry a po dobu 7 let byla stanice Želivského konečnou stanicí. Se zdejším úsekem je spojena ještě jedna zajímavost. Mezi stanicemi Želivského a Flóra se nachází nejdelší mezistaniční úsek tohoto provozního úseku, který měří 955 metrů. Příští stanice Flóra. Než budeme pokračovat dál, pojďme se vrátit k otázce, kterou jsme si položili před několika stanicemi. Ptali jsme se, jak dlouho trvá cesta z depa Hostivař na opačný konec trasy A do stanice nemocnice Motol. Správná odpověď byla možnost B, tedy přibližně 32 minut. Pokud jste odpověděli správně, gratuluji. A schválně mi napište do komentářů, kolik správných odpovědí se vám během dnešní jízdy podaří nazbírat. Příští stanice Náměstí Míru. Právě jsme dorazili k jedné z nejznámějších stanic pražského metra. Náměstí Míru bylo po otevření prvního provozního úseku trasy A po dobu 2 let její konečnou stanicí. Protože se však již tehdy počítalo s dalším prodloužením tratě, nebyl zde vybudován klasický obrat souprav. Krátce před stanicí si můžete vlevo ve směru jízdy všimnout propojovací koleje mezi oběma traťovými kolejemi. Právě ta sloužila k obracení vlaků v době, kdy zde trasa A končila. Na této koleji se nyní nachází i naše souprava. V
Vpravo podél vlaku pak můžeme vidět pochozí lávku, po které strojvedoucí přecházel mezi stanovišti při změně směru jízdy. Ačkoliv dnes působí tato kolej nenápadně, po 2 roky představovala klíčové místo pro provoz trasy A. Náměstí Míru. A teď už vítejte na prvním provozním úseku trasy A a zároveň v nejhlubší stanici pražského metra. Náměstí Míru se nachází 53 metrů pod povrchem a dodnes drží prvenství nejhlubší stanice v celé síti pražského metra. Se stanicí je spojeno ještě jedno zajímavé prvenství. Nachází se zde nejdelší eskalátorový tunel pražského metra, jehož délka dosahuje 87 metrů. Při pohledu na eskalátory tak není těžké pochopit, proč cesta na povrch připadá mnoha cestujícím téměř nekonečná. Před námi se nachází kolejová spojka mezi trasami A a C. Tato traťová spojka je dlouhá 782 metrů a na trasu C se napojuje mezi stanicemi IP Pavlova a Vyšehrad. Po svém otevření hrála velmi důležitou roli v provozu pražského metra. Až do roku 1985 ji denně využívaly soupravy trasy A, které tehdy deponovaly v depu Kačerov. Muzeum přestupní stanice. Právě projíždíme stanicí Muzeum, která se stala první přestupní stanicí pražského metra. Trasa A zde kříží trasu C, kterou kolmo podjíždí s výškovým rozdílem 20 metrů. Díky své poloze v samotném centru Prahy patří stanice Muzeum společně se stanicí Můstek k nejvytíženějším stanicím na trase A. Věděli jste, že ve stanici Můstek se dodnes nachází pozůstatek středověké Prahy? Ve vestibulu směrem do ulice Na Příkopě je možné spatřit část původního gotického můstku, podle kterého stanice získala své jméno. Staroměstská. A když už se pohybujeme pod historickým centrem města, zkuste si tipnout další otázku. Jak hluboko pod dnem řeky Vltavy právě projíždíme? Odpověď si prozradíme za malou chvíli. Mezitím projíždíme mezi stanicemi Staroměstská a Malostranská, tedy úsekem, kde trasa A překonává řeku Vltavu. Správná odpověď zní přibližně 20 metrů pod jejím dnem. To ale není jediné prvenství této části tratě. Věděli jste, že od Malostranské až do Dejvické překoná souprava výškový rozdíl 50 metrů? Malostranská. A právě mezi stanicemi Malostranská a Hradčanská se nachází nejhlouběji položený tunel celé trasy A. Pod chodkovými sady se nad námi nachází 63 metrů horniny. Pokud vás podobné zajímavosti z pražského metra baví a chtěli byste podpořit vznik dalších dokumentů, můžete nově využít také členství kanálu. Právě díky vaší podpoře mohou vznikat další podobné výpravy do míst, kam se běžný cestující jen tak nepodívá. A ještě jedna otázka na závěr této části trasy. Ve které stanici se nacházejí druhé nejdelší eskalátory pražského metra? Pokud tipujete Hradčanskou, tipujete správně. Eskalátory zde měří úctyhodných 76,5 metru a stanice se navíc stala první na trase A, která prošla v letech 1995 až 96 rozsáhlou rekonstrukcí. Příští stanice Leninova. Leninova, konečná stanice. Právě přijíždíme do stanice, která byla po dlouhá léta známá pod názvem Leninova. Jednalo se o jedinou stanici trasy A s ideologickým názvem. Po společenských změnách v roce 1990 byla přejmenována na dnešní Dejvickou a od 6. dubna 2015 již není konečnou stanicí trasy A. Pojďme se nyní krátce podívat do zákulisí této bývalé konečné stanice. Za stanicí se nachází stanoviště provozního ošetření souprav, zkráceně SPO. Sovětské vozy zde po 8 až 12 hodinách provozu procházely základní kontrolou a ošetřením. Mezi kolejemi je dodnes vybudován také servisní kanál určený ke kontrole podvozků.
Naše souprava zde nyní provede obrat a za malou chvíli budeme pokračovat do stanice Hradčanská, kde na nás čeká další legenda pražské městské dopravy. Tramvaj KT8D5. Po jízdě historickou soupravou metra 8171 přesedáme do další legendy pražské městské dopravy. Tramvaje KT8D5 byly do Prahy dodávány od druhé poloviny 80. let a díky svému nezaměnitelnému vzhledu patří dodnes k nejznámějším vozidlům pražských ulic. S touto tramvají se nyní vydáme na projížďku napříč hlavním městem. Naše cesta povede přes Letnou, historickým centrem podél Vltavy až do Podolí, kde navštívíme nově vybudovaný Dvorecký most. Následně zamíříme na Smíchov a odtud budeme pokračovat směrem k muzeu MHD ve Střešovicích. Usaďte se a užijte si pohodovou jízdu Prahou. Tentokrát už nebudeme objevovat skrytá zákoutí pod zemí, ale krásy města, které se rozprostírá nad nimi. Právě se blížíme k jednomu z nejnovějších dopravních prvků Prahy. Dvorecký most propojuje Podolí se Smíchovem a je určený především pro městskou hromadnou dopravu, pěší, cyklisty a složky integrovaného záchranného systému. Jeho pravidelný provoz byl zahájen v dubnu 2026 a pro tramvaje představuje nové důležité propojení mezi oběma břehy Vltavy. A teď poslední kvíz dnešního dílu. Víte, jaká je délka samotného Dvoreckého mostu? Za A přibližně 238 metrů, za B přibližně 338 metrů nebo za C přibližně 438 metrů. Správná odpověď je možnost B. Dvorecký most měří 337,8 metrů. A teď už si jen užijeme výhled na Prahu z jedné z jejich nejnovějších dopravních staveb. Pomalu se blížíme k naší poslední zastávce dnešního putování. Před námi se nachází Muzeum městské hromadné dopravy ve Střešovicích, které ukrývá jedinečnou sbírku historických tramvají, autobusů i dalších vozidel, která po desetiletí utvářela podobu pražské dopravy. Dnes se ale zastavíme pouze před jeho branami. A právě tady se vás chci na něco zeptat. Lákala by vás prohlídka samotného muzea? Pokud ano, napište mi to do komentářů pod videem. Možná se právě toto místo stane cílem některého z příštích dílů našeho seriálu. Naše dnešní cesta tímto končí, ale objevování pražské dopravy rozhodně ne. Pokud se vám dnešní výprava líbila, budu ráda, když se přidáte k odběru kanálu a stanete se součástí dalších dobrodružství, která nás teprve čekají. Děkuji, že jste cestovali společně se mnou, přeji vám krásný den a brzy na viděnou u dalšího dílu.